Krásné ráno, vážení přátelé, vážení chcemíři, všichni dobří rodáci, mý drazí Slované. Moc vás všechny vítám u vašich oblíbených ranních komentovaných zpráv. A přátelé, tamhle to setýlko takhle vzadu, co vidíte, asi zhruba 15 km vzdušnou čarou, tak si představte, že to je jaderná elektrárna. Jo, to jsme se tu dozvěděli včera, tak jsem na to koukal jak blázen. Je to nějaký mezinárodní projekt, mají postavený první blok, a oni je podezírají z toho, že tam budou vyrábět i jaderné zbraně. Tak to teda musím říct, že to mě docela dostalo. Zjistím o tom víc informací a když tak vám ještě řeknu. Takže když tam bude nějaký zelený světýlko a podobně, tak víme, co se děje. Ne, přátelé, to je blbý humor, ale na druhou stranu je třeba si to trošku zlehčovat. Já si tady pročítám zprávy, co se teďkon děje, protože je okurková sezóna, tak by člověk řekl, že toho moc nebude, ale teda totálně mě pobavila zpráva z Německa. Protože představte si, že tam vznikla nějaká cestovka, která vozí, to se podržte, Afgánce domů na dovolenou a potom zpátky do Německa. Řeknete si, no a co, jako, no tak no na dovolenou, o nic nejde. Vemte si, že tam mají několik vrahů, kteří zabili, znásilnili tamhle holčinu 9letou, tamhle 13letou, tamhle ubodali chlapce a tak dále. A oni je nemohou vydat do Afghánistánu podle mezinárodního práva. Protože podle mezinárodního práva je Afghánistán země, která nedodržuje vůbec žádná lidská práva. A tudíž tam nemohou eskortovat tyhle ty lidi. Takže je dávají do třetích zemí a domlouvají se, jo, že jestli by je nemohli tamhle tu do Nigeru vozit a tamhle, já nevím, do Uzbekistánu a tak dále. Je to úplně absurdní. A teď se zjistilo, že tady z toho jednoho rodinného klanu, kde právě mají toho jednoho vraha v tom detenčním ústavu v Německu a nemohou ho poslat do toho Afghánistánu, tak jeho rodinní příslušníci byli 6 týdnů na dovolené v Afghánistánu. A platí to daňový poplatník Spolkové republiky Německo. Tak takhle dalece jsme to tady jako dostali, přátelé. Tak to se jako musím tomu smát normálně, protože tady vidíte, že ten pseudohumanismus, to je věc, která nás jednou 100% zabije. To prostě není vůbec možné. Jinak, když se tady bavím s těmi lidmi různými, tak musím říct, že včera večer jsem se bavil tady s jednou rodinou ze Slovenska, ze středního Slovenska, úplně super lidi. A ptal jsem se jich, jak to teda oni mají s tím zlým Ficem a tak. A oni se úplně podivujou tomu, co tady vlastně předvádí ta naše vláda a jakým způsobem hovoří o Slovensku jako o zemi, která odchází od demokracie, není dostatečně liberální, nechce posílat zbraně na Ukrajinu a tak dále, takže se to dělá přes ty soukromé firmy a ty dodávky jsou tam mnohem větší, než tam byly za té vlády předtím, jo. Ale jako oficiálně prostě ze státu tam fakt nejde nic a oni jsou nadšený, jo. Takže jako tady vidíme, jak tady nám lžou a jak s námi manipulují ta média a snaží se nám namluvit, jaký je tam obrovský odpor proti vládě Roberta Fica. Jo. Není to vůbec pravda. Teď budou chtít odvolat Šimečku, tak to doufám, že se podaří a je třeba jít touhletou cestou, protože to, co tamto progresivné Slovensko předvádí, to je prostě úderka úplně stejná jako u nás TOP 09, STAN a podobně. Jo. Přitom všechny tyhle ty partaje mají máslo na hlavě. Když se podívám na ty jednotlivé odvolané lidi z divadla a tak dále na Slovensku, no tak oni si přihrávali zakázky svým rodinným příslušníkům. Tak jako o čem se tady bavíme? Jo, to přece v normální společnosti vůbec není možné. Jo, takovýhle klientelismus, to jsme tady měli v 90. Ne? Ale jak vidíme, přátelé, ruka ruku mije a je to pořád stejné. Takže já tady tomu fandím, říkám to pořád a jsem rád, že tam Slovensko má takovouhle vládu a doufám, že my se k tomu dopracujeme taky brzy, protože jako to, co u nás je za partaj, to je prostě naprosto šílený a nemyslitelný úplně jako z dlouhodobého hlediska. Jo. Jako Petr Fialenko říká, že potřebuje ještě, aby byl tam aspoň 4 roky nebo 8 let. No to víte, ono to chutná, jo, co si budeme povídat. Ono, když dostanete moc a teď vás všichni obskakují a máte soukromé auto a teď máte ochranku a kdesi cosi, no tak samozřejmě, že ten člověk si na to jednoduše zvykne. To já chápu. Ale na druhou stranu, jako jestli tam tahleta vláda naše zůstane ještě další 4 roky, to si vůbec neumím představit. Ale směřují k tomu a dělají všechno pro to, aby tomu tak bylo. Proto je korespondenční volba. Proto by chtěli elektronickou volbu.
a tak dále. Teď tu vojenskou policii, já jsem to tady, přátelé, říkal někdy před týdnem, myslím, že to bylo na kávě s Vojtěchem, a teď už ten mainstream o tom otevřeně hovoří a dokonce si dovolí to i zpochybňovat, že teda opravdu to jako nebude asi dobrý nápad, aby vojenská policie u nás měla pravomoce stejné jako státní policie. Jako opravdu třeba si uvědomit, že to jsou represivní složky a že i když ty kluci tam jsou normální a v pohodě, tak ale mají nějakého velitele. No ten už úplně v pohodě být nemusí. Viz Otakar Foltín, toho nemůžeme dneska nezmínit, tak se to dá lehce zneužít a zmanipulovat pro prospěch právě takových lidí, kteří jim velí. A v tomto případě je to vláda České republiky. Podívejte se, přátelé, co třeba jako předvádí BIS, na jakým způsobem tady označují lidi některé za agenty a ty zprávy, které prosakují do to číst. To je naprosto šílený. Dále se ke mně dostala informace, kterou nějakým způsobem ověřuji, že snad Jarek Nohavica měl mít představení, tam odehrál pouze 5 písniček a poté to vyply, tak to by se opakovalo to samé, co bylo před 2 lety. Takže vůbec bych se nedivil tomu, kdyby tato zpráva byla pravdivá. Poté také samozřejmě ten prapodivný prodej toho státního zámku za snad 3 miliardy nebo co, to zase něco přihraného nějakému kámošovi a podobně. Teď to je prostě jako neskutečný. Tady se celou dobu jako nadává na Babiše, ale nezlobte se na mě. Jo, to si nedovolil, prostě takovýhle věci, jo, co se teďkon dějí. A teď oni říkají, no tam jako byla zpráva tolik a tolik let a teďkon jako je tam tenhle ten problém, tak tady má to zastoupení ten stát pro věci majetkové a snad jako má probíhat nějaká soutěž o určité ty věci, ne? Jako to nemůže být. A tady vidíte, že jakmile s něčím prostě hospodaří ten stát, tak to většinou, neříkám, že vždycky, ale stojí za starou bačkoru, protože na to rovnou navážu, přátelé. To je zpráva, která vypadá absolutně nepodstatně a je v tom veřejném prostoru asi 14 dnů a každý den je k tomu nějaká nová zpráva a vyvíjí se to. A oni hovoří o tom, že chtějí prodat z pošty balíkovnu. A si řeknete, no jo, tak ať jí prodaj, no, o nic nejde. To je to jediné, co poště vynáší skutečné peníze. A díky tomu ta pošta je konečně v plusu. A tady se jako fakt nebavíme o 1 miliardě, přátelé. A jestliže oni jí prodají tu balíkovnu a ta částka, kterou jsem slyšel první, byla někde kolem 3-4 miliard, tak nezlobte se na mě. Na to člověk nemusí být vůbec ekonom, aby si doma sedl a řekl si, tak podívej se, mámo, tady to nám vydělává 7,5 miliardy ročně, tak my to za 5 miliard prodáme. To je přece úplná blbost, ne? Co to zase je? Co to je zase za management tohleto? To je prostě úplně jako neskutečný. A já teď malinko odbočím, protože jsme u toho managementu, přátelé, tak toho si všímám vždycky, když jsem v nějaký zemi africký nebo blízkovýchodní a tak dále. Tady prostě neexistuje, aby v managementu byl někdo pod 50. To je úplně nemyslitelný. A většinou jsou to lidé, kteří si projdou všechny ty pozice. U nás je takzvaný kinder management, se tomu říká, a je úplně běžný, že potkáte ředitele hotelu, který mu je 30. No pokud ho vlastní, nebo jeho rodina, dobře, tak to má. Jo. Ale já si prostě neumím představit, že takový člověk jako může mít nějaké zkušenosti. No a pak to taky podle toho vypadá. Jo? To znamená, jako mládí vpřed, s tím nemám nejmenší problém. Ale vzpomeňme si, přátelé, když se stal premiérem republiky Stanislav Gross. Kolik mu tenkrát bylo? 34? 33? Tak nějak. Jo? No a jak to dopadlo, tak to víme všichni. Dej mu pán Bůh lehkou zem, o mrtvých jenom dobře. Ale na druhou stranu, to byla naprostá katastrofa. Já si to dobře pamatuju, jak s tím cvičili Mrázek a tyhle ty a najednou krakatice a vyplavali na povrch všechny ty sviňárny, které se u nás děly a co se všechno krylo a jak vlastně je ta politika spjatá s těmi určitými firmami a teď se to vrací zpátky, je to do těch partají a je tam ten koloběh. To znamená, my jsme pořád jako na východě, přátelé. Jo, to si řekněme prostě otevřeně a tahle vláda, která si hraje, jak je prozápadní a probruselská, washingtonská, to je to bez zesporu. Ale rozhodně to myšlení, jo, má pořád
dalece na východě a ty kámoši tam a ty navázané společnosti a firmy a státní zakázky přes nastrčené dceřinky a tak dále, ty jsou pořád stejné. No a jako poslední zprávu takový drb, přátelé, to mě docela dost pobavilo. Nevím, jestli to je i v českých médiích, ale v zahraničních médiích ukazovali, že Kadyrov, prezident Čečenska, dostal ten kybertrak, ne? Od Elona Muska, který ho dostal osobně od něj. No, co je na tom bizarní, je to, že na něj dal kulomet, chce ho poslat na Ukrajinu, jo. Tak jsem si říkal, to je opravdu jako PR, padlý úplně na hlavu. Každopádně Elon Musk to teď na sebe bude mít dost těžký, protože na Kadyrova jsou vydané úplně stejné sankce jako na Putina a na lidi v Ruské federaci. To znamená, on k takovému vozidlu se vůbec nemá dostat. Takže pokud se tohleto potvrdí, tak to dle mého názoru poměrně dost uškodí právě Elonu Muskovi, protože ten je hodně navázán teď na Donalda Trumpa. A když jsem se díval tady na ty předběžný, jako aby to mohlo dopadnout, kdyby, jaké jsou šance a tak, jo, tak ta Kamala jako mírně vede. Jo. Takže já jsem zvědavý, jestli se nakonec podaří Donaldu Trumpovi do toho finiše a tu pásku jako proběhne jako první, teda, jo, protože jestli tam bude Kamala, tak to teda, přátelé, jako potěžkoště, to se to můžeme jít rovnou hodit. Tak jo, mějte se krásně a co vám všem daří, přátelé. Já se budu snažit dneska natočit kávu s Vojtěchem, takže doufám, že se uvidíme a opatrujte se.